Čau, ahoj, je tady třetí den akce Baton, což znamená, že tuhle tu batonku s hashtagem akce Baton umístuju v Uhříně vsi. Mám právě divadelní zkoušku, nebo teda za chvíli, takže musí to být hrozně rychlý a vy musíte být rychlí, abyste ji tady, stihli najít. Batonku našla v Uhříně vsi Káťa. Káťo, ahoj. Ahoj. Já jsem strašně rád, že jsi byla takhle rychlá a dokázala ji tady najít. Byla dobře schovaná. No, tak jako, mohlo by to být lepší. No, tak příště se budu snažit, aby to nebylo tak vokatý. Káťo, jak se ti líbí batonka? Jo, je skvělá. No a mimochodem, když, což jako už jsem říkal mnohokrát, že když to potom sdílíš na Instagram, označíš mě tam a hodíš tam hashtag akce Baton, tak můžeš být někdy v půlce léta zařazená do soutěže o diář. Školní diář teda mimochodem. Co studuješ? No tak já jsem na základce v devítce. No a kam plánuješ jít dál? Na ekonomku. Hezky, hezky. A školní diář případně hodil by se ti? Mimochodem, on bude jeden s motivem Harryho Pottera a jeden s motivem Marvelovských superhrdin. Co z toho máš radši? Oboje. Fakt? Takže když bys si fakt jako musela vybrat, dostaneš prostě diář, tak jaké? Asi Marvel. Dobře. Za nedlouho už ho ukážu, jak ten diář vypadá, má spoustu jako specialit v sobě a tak. Káťo, já ti strašně moc děkuju, že jsi přišla. Děkuju, že jsi u mě ve videu a uvidíme se nějakým dalším a třeba na streamu. Měj se moc hezký. Káťa. Aleši, tak co je zase tvoje oblíbený? Marvel nebo Harry Potter? V rámci akce Button jsem dorazil i do Dolních Počernic, protože odsud pochází jeden z mých odběratelů a nebudu vám lhát, napsal jsem mu předem, že sem jedu, protože přeci jenom kdybych tu batonku nechal tady na nádraží, tak i když zrovna teď tady vůbec nikdo není, tak mám takovej pocit, že by se batonka mohla dostat do špatných rukou. Takže teď už čekám a samozřejmě akce Button. Tak jsme se hledali, až jsme se našli. Trvalo nám to teda dost dlouho, nicméně hodinu jsme bloudili po Počernicích. Každopádně, tohle je Michal. Ahoj. Míša našel batonku, respektive když našel mě, tak se mnou našel tu batonku a má jí tady. To byla cesta. My musíme hlavně zdůraznit, že i Míša, čtenář Michal, má svůj vlastní YouTube kanál. Co tam vlastně najdeme na tom kanále, nebo co tam najdou naši diváci? Audioknihy, ty spíš jako dřív, ale teď hlavně nějaké recenze na knihy. A snažím se dělat recenze i na nějaký film. Já se to udělal hlavně proto, že to může lidi víc bavit, že jim tu knížku sám ukážu a nebudou vidět jenom moje ruce, jak tam s něčím takhle to hejbou. Čtenář Michal, dámy a pánové, Míšo, já ti děkuju a já jedu zase dál. Čau, ahoj. Právě jsem zastavil v Kobylnicích, odkud pochází taky jeden z mých odběratelů a hlavně věrných kamarádů, abych mu tady zapomněl batonku, jo? Je to jasný, akce Button prostě pokračuje dál. Dneska teda už poslední, protože hele, tady je takový nějaký pěkný pomníček, tak sem bych to mohl zapomenout. 58,5, to bude značka. Já to pak vyfotím ještě na Instagram klasicky. Počkej, ale abych to neznesvětil, tyhle. Takže... Jo, to seš ty, Aleši, tebe se neviděl, co je rok dlouhý. Ty vole, nazdár! Co ty tady u pomníku děláš? Živé, ty to tady ničíš. Ne, zrovna jsem ti přijel dát batonku sem. A jako tady nebydlím, to já bydlím tamhle, to se jako netrefil nějak. To je jako... Fílo, jak se ti líbí batonka. Hele, jako mě se moc líbí, to jako... Fakt koukám na to, jak jsi to ty vymyslel. Jak jsi prostě udělal z těch svých iniciálů prostě to logo, nevymýšlel si nic složitýho a prostě takhle krásný jednoduchý design a povedlo se to za mě teda jako... No to jsem rád! Tyjo, hele Fílo, napadlo mě, co děláš v sobotu teďko? V sobotu, jako mám nějaký plány, ale kvůli tobě si je klidně odložím.
No mě totiž jako, víš, jsem si říkal, já budu jako streamovat a no, tak jestli bys třeba nechtěl být mým čestným hostem na streamu. To je jako zajímavá nabídka, ale jako mám otázku. Bude tam pivo? Bude tam pivo. Tak tam budu taky. V sobotu od 3 hodin. Přesně tak a budeme řešit takový jako zvláštní témata a bude to fakt sranda. Uvidíte nějaký ukázky z filmu Revival Clip života, ve kterém mimochodem Filip hraje. Hlavní roli, ale na ČSFD to napsaný není. No to je tam jako, to jako, je tam jako, to je tam. A kromě toho, tam taky vyhlásíme výherce tyhletý soutěže. Myslím, že když se mi povede, to dát sem do karty. Vycentrovat pořádně. Tak, tak tam to teda uvidíte. Plácám hovna. Tak o tuhle soutěž půjde, je to vlastně soutěž o knihu Následníka trůnu. Tuhle tu můžete vyhrát, ještě stále můžete soutěžit až právě do té soboty. Fílo, já ti moc krát děkuju a budu se těšit na streamu. Taky se budu těšit a taky moc krát děkuju. A nezapomeňte ale dát like, odběr a zvoneček. Ejo, čau, ezaho!